Vítám vás u dnešní víkendové relace CSA TV. Dneska se podívám... To se snad ze mě dělají prdel, ne? Co se to tam děje? Dělej, pojď se podívat. Co to tady kurva děláte? A kde je vlastně prase? Já jsem tady! Juhu. Jo, do sebe, a za sebe, otočte se, počkej, já vás chci říct za Počkej, teď ty krávo. Můžete toho kurva nechat. Co si o sebe sakra myslíte? Všichni máte vyhazov, všichni. Do jednoho. Já to zvládnu sám. Nezvládnu. Proto udělám nábor na nového moderátora. Sám to tu nedám. Musím být aspoň ve dvou. Takže příští víkend očekávejte nového člena CSA TV. Zatím zdar! Kurva, co budeme dělat? Já nevím, prostě to budeme muset nějak zvládnout, ale bez práce to nepůjde. To, že jsem vás vyhodil, neznamená, že si to tu s váma nerozdám. No, jo, prase, pojď sem, ty pašíku jeden, no jo. Jo, do krku. A teď všichni. A do jednoho, a uděláme 4, to ještě nikdy nikdo neskusil. Co tak čumíš?